ať ho rozmrazíme. Tak jo, vyřídíme to, víš, jak se to dělá, sežeň Bízyho. Moc rád. Začínám v tom být dobrý. Máš narozeniny, dneska na den jediný, my rozmrazíme tě. Žebou mě nohy. Aspoň víš, jaký to je. A protože jsem ráno měl narozeniny já a ty si hrubě ignoroval můj významný den, recykluju tvůj dar, synu. Čekátko, jsem tvůj dar. Jimmy hnusňák, hnusňák hůl. Jimmy jde hnusňák. Ach ne! Pamatuj si, teď tady velím já. Máš jeden den a hotovo. Pak zase zpátky do mrazu. Má ještě někdo hlad? Tvému vlastnímu otci se teď zhroutil celý svět a ty sobecky myslíš jen na ten svůj žaludek? Už nikdy žádný dort. Tímhle si mi zničil život. Ten den už nemůže být horší. Řekni jako hnusňák hnusňákovi, co chceš ve svůj velký den. Jak dostat zpátky